Nezadané triciatničky. Takhle já se seznamuju. U mě viděl naho, já ani neznám jeho příjmení. Vyrážají na zimnou dámskou jazdu. Pobyt pro tři ve Špindlu. No, tam o víkend vyzdí slavný a bohatý. Co chtějí zahrnout manželce? Zlobte se, ale sedíte nám na místě. My máme 27-28. Podle mě si dost ubírají, tati. V zdemolovanom hoteli. Tady se vám bude líbit, tady je to útulnější než vedle. Ahoj, promiň. A na zasněžených svahoch. Prostě to je tam toto. Ich čaká lavína romantického dobrodružstva. Je, pardon? David Gránský. V českej komédii Špindl v pondelok o 20:35 na Jojke.